Že je balet řehole, o tom vědí i malé tanečnice, které tancují už od 3 let. Trénovat výdrž a ladnost na špičkách musí skoro každý den. Své o tom ví i naše kolegyně Clarisa Pivodová, která ve svém volném čase učí právě i malé baletky moderní taneční styly. Já bych se chtěla stát baletkou. Třeba princezna, proto chodím na balet. Roky dřiny a odříkání. To není v případě baletu jen klišé. Tanečníci by měli začít ještě 3 roky předtím, než vůbec začnou chodit do školy. Jejich trenérka je proto na své malé borce přísná a důsledná. Děti opravdu musí 60 minut tvrdě pracovat. Děti jsou kolikrát unavené, jsou i slzičky, přiznávám, ale stojí to za to, je to na těch dětech na konci vidět. 5, 6, 7 a... Děti, které by jednoho dne měla čekat skutečná taneční kariéra, by se měly vzdělávat co nejvíc. A tady nastupuje moje úloha. V baletní škole Izabely Soukupové je učím modernímu tanci. K tomu se ale děti musí postupně propracovat. 1, 2, 3, 4. Připouštím k modernímu tanci až ve chvíli, kdy opravdu už z té klasiky něco umí, kdy mají trochu techniky za sebou. Víc mě baví moderna než balet, protože my tam děláme takový ty víc tam skákáme. Balet je lepší, protože děláme utyče a na moderně ne. Většina rodičů, kteří svým dcerám vybrali balet místo třeba míčových her, oceňuje především to, jak je elegantní a kultivovaný. Rádi bychom, kdyby se jí povedlo jednou dostat se třeba mezi dobrý tanečníky. A někde to na tom divadle a tam jednou budu sedět a budu se na ní dívat. Určitě třeba v Paříži bych ji chtěl vidět, jestli mi to šlo takhle dobře. Holčičky, u kterých se talent protne spílí a odhodláním pracovat na sobě, čekají v 5. třídě základní školy talentové přijímací zkoušky na konzervatoř. Pro televizi Barrandov, Clarisa Pivodová.